Nazdar lidi, tady je Nakaši a vítejte u dalšího dílu z Nakašiho návodu. Dneska si budeme ukazovat postele. Tak, první takovej návod je na takovou kolíbku pro děti, nebo ne kolíbku, spíš taková postýlka pro děti. Má tady takovýto ochranný něco. Tak, další design na postel je už trošku složitější a já vám hnedka ukážu, jak se dělá. Jsou to dvojpostele. Zajímavý. A mimochodem, ještě jsem nezmínil, ve všech těch postelích se dá spát, já bych si teď musel zapnout noc, ale slibuju, že to funguje. Tak, jak postavit tuhle tu? Ukážu vám to takhle. Musíte si napřed postavit takhle dva bloky a potom na ně dát postel. No a pak ty bloky zboříte a dáte pod to další postel. A pak už dle libosti ozdobíte. Mimochodem, tyhle ty dveře byste měli pokládat takhle a oni se pak dají hezky sem. Tak. A třetí design je rakev. Ano, bohužel, je to rakev. A když odklopíte víko, je tam postel. A tamhle jsem to takhle zabarikádoval, aby až když spíte, tak abyste viděli jenom černý a bylo to hezčí. Takže když teďko si přepnu čas na noc, tak. Zkouška postele číslo 1, rakev, jde to. Zkouška postele číslo 2, dobrý, jde to. Zkouška postele číslo 3a, jde to. Zkouška postele číslo 3b, jde to. Tak, tady máte důkaz, že to funguje. Doufám, že se vám tenhle ten návod líbil. Pokud jo, nechte mi palec nahoru. A pokud jste se ještě nepřihlásili k odběru, byl bych za to hrozně rád. Tak, to bude pro dnešek ode mě všechno. Mějte se pěkně a ahoj. Why did the chicken cross the road? 'Cause the chicken was free to come and go. And if a chicken is free, it'll find its way home most nights. I want a free range chicken.